Čau, erbošáci. Dneska tady máme úplně nový díl. Já jsem včera už tady byl, jel jsem se podívat na auto, je to Felicia předfejsová, která se mi úplně tak nelíbí, takže jsem jel s tím, že se sem jedu jenom podívat. Ale když jsem to auto včera viděl, tak jsem ho nemohl nevzít. Podíváme se na to, původní majitel nám s tím teďka přijde. Wow, to bylo teda o kousek. Tak. Můžeme to nechat, tak? Motor vypnout, jo? Motor vypnout. Takže tohle je pan Novák. My už jsme se včera viděli. Dobrý den. A pan Novák... Jenom, abych něco viděl. Tak. Ono, vlastně letos je takový první sluníčko, takže jsme proti sluníčku, tak nejsme na to ještě zvyklí. Můžeme do stínu. No, ať na vás nesvětí. Pojďte si taky. Ano. Pan Novák nás kontaktoval s tím, že má tenhle ten vůz a nějakým způsobem by ho chtěl dát do dobrých rukou, což jsou moje dobrý ruce. Tak. A o tom nemám pochyby. O tom nemá pochyby. A my samozřejmě při té nabídce jsme se tak nějak zase zavázali k tomu, že ten vůz si necháme, že ho neotočíme někde, neprodáme prostě za týden. A bude zase u nás na Kokoříně, to znamená, že pan Novák se tam zastaví, má vnučky dvě? V červnu bude druhá, takže... Takže bude druhá možná, vnučka. Možná se dvěma, ano. Takže bude druhá vnučka a prostě bude k nám moc jezdit. Najdeme fakturu, ale skoro bych se divil, kdyby tohle auto stálo jenom 320. Protože když se... Jo. Tady když se podívám, tak máte vlastně 1.6. Ano. Máte to komplet se servem, já mám Laurina servo, tam ani nemám. Pak jsem koukal z té další výbavy, že tam je palubní počítač. Ano, je tady, prosím. Teď se mrknu. Já jsem ho nechal teda bát, když si to nechal. Nevadí. Kolik má léto ten vůz? Má něco přes 70 tisíc. Takže je ostuda. Ne to, myslíte, že 70 tisíc je hodně? Málo. No to... Zoufale málo. Pro vás je to ostuda, ale pro nás je to štěstí. Takže máme tady 1.6 po prvním majiteli. De facto v nečinném stavu. Jsou tady jenom dva Novák, co vlastně nějaký věci, kde byly nějaký chyby, tak jste asi si dal štěteček na to. No bohužel to není odborně dělané, je to tady vidět, že to je to. To není ono, ale to nás jakoby vůbec neděsí, protože tahle ta věc tu přebrousíme, rozleštíme a bude to v tom stavu. Což uvidíte v nějakém následujícím videu, když se už podíváte. Už se těším, já jsem odběratel vašich videí, takže jako rád se podívám. Takže vás neuráží, jakoby se zlou v oku, budu vzpomínat, až uvidím, jak jede do nového života ta autička. No, my jsme mu říkali Ferda, to je tu barvu takovou, no a soužil celý naší rodině, opravdu naprostý spokojenosti, nebyla tam žádná porucha, vůbec nic. Žasnu, opravdu. Takže teď po 25 letech se toho zbavíte. Ano. A co vlastně budete mít za vůz? Tak nevím, jestli můžu dělat propagaci. Udělejte reklamu. Abych řekl takhle, musel jsem uvažovat, co cenově a také vzhledem k tomu, že už dlouho s tím jezdit nebudu, pak to převezme dcera a zeď, tak jsem volil Hyundai i30, krátký hatchback s motorem 1,5 dpi, což je prakticky podobný motor jako tady tomu. Je to atmosféra, 4-válec, ale na každý válec má 2 vstřiky nepřímé. Navíc má vlastně potrubí, které podvádí plyny integrované do hlavy. Ten motor se velice rychle ohřeje a velice rychle zase potom ochladne. Čiže je to na krátký pojíždění po městě. Dcera se dvěma dětma, myslím, že to po té Praze užije. No a oni jsou se Zeťákem oba dva vlastně vědci. Tak jsem volil auto, které je absolutně bezúdržové. Akorát tam budou lejt benzín a aspoň já tak doufám, že to auto začali vyrábět v létě minulého roku. Koukám, že jste si zjistil veškeré informace. No, musel. No, takže pokud jste jakoby vědec, tak asi dojdete k tomu, že si koupíte Hyundai i30. Jak to? Pokud jste nevědec jako já, tak si koupíte Felici, ale samozřejmě souhlasím, že to auto je nebezpečný.
Takhle, to auto je dokonalý, máte dokonalou výbavu, to auto je udržovaný. Ale co se týče bezpečnosti, pokud chcete vozit ty vnučky, tak to prostě je špatný. Ano, je to tak. No. Byl to zdařivý model, ale prostě nemá tady že, nějaký výstuhy, ta deformační zóna je špatná. No. Ale to auto bylo lehoučký a s tím motorem se jezdilo opravdu krásně. Když se podíváme do kufru, máme tam jednou podkladu, my to máme tady. Máme dva, super, otevřené. Jo. Dobrý, já to vyřeším. Otevřu kufr. Otevřu. Já tady vyvěsím do platíčka. To je 440 litrů, pokud se nemělo, 450 litrů. A teď? Tak, a teď tedy, jestli můžeme ukázat, tady je veškeré dokumenty, které se týkají technických kontrol, oprav, kondičních kontrol a tak dále. No, čili to je z poslední z roku 2020, 16.4. technická. No a to auto bylo, jak to teda vidím, kompletní historii, to znamená asi, ano. Co se tam i kde měnilo. A servis to mělo jaký, nebo kam to jezdilo? No, mělo to několik servisů. Počkejte, já musím dát tu servisní knižku. Máte tady všechno. Jinak tady jsme dostali poklici Borbetku, to je na fáčko, Michael, nebo na co? Jo, měl to i Silverline. Takže Borbet, favorit Silverline. Je sice jenom jedna, ale jako je krásná si ji vystavit. To je od toho Formana, co mě ukradli, takže... Vy jste měl Formana a vám ho ukradli. No. Tak tady je, jestli se chcete mrknout. Tady si to můžete teda... Malej techničák, velký techničák. Hned to tady, abyste viděli. Upadl nám mikrofon, ale už zase máme zvuk. Ježišmarja, tak to mi mrzí. Tady je teda malej techničák. Tak. Je to do roku 2020, jestli chcete nějak to ukazovat. Já to nebudu ukazovat přímo na kameru, ale bavíme se o tom, že máme původní techničák a prvního majitele. Takže úplně neskutečný auto. S kompletní historií, s kompletní servisní historií. Panovák nám slíbil, že ještě donese fakturu, že teda sežene. Ano. Určitě počítám o víkendu, ji budete mít. Takže budeme mít vůz i s fakturou. Jo, že tady jedeme servisní knížky od roku 97. Takže jo, auto Jaro? Auto Jaro jsem jezdil. Napřed teda to bylo Motorcentrum Limuská, což je tady přes ulici. Ano. Jednou jsem byl tam na NHK Strahov, to jsem kousek tam tuď pracoval. Auto Jaro a pak jsem přešel na Tukas, což je vlastně kousíček odsud. A tak. Výhoda byla, že pracovali v sobotu, v neděli. Jo, takže to... já jsem tam mohl i... Nemusel jsem v době pracovní tam jezdit. A kdy to bylo, že pracovali v sobotu, v neděli? To bylo za dob otrocismu, nebo? Ne, ještě pracují i teďka. I teďka pracují v sobotu, v neděli v Tukasu, jo? Já nechci dělat reklamu Tukasu, ale byli dobrý, jako klobouk dolů, vidíte, to je všechno Tukas. Neuvěřitelné. Až tady do 16.4.2020. Sobota, neděle taky. Pádera. Takže máme servisní historii, máme autorizované servisy, vozidlo, který má, je to 70 tisíc. Kontakty na ty lidi. A tady je fabka, to je na Medvěd blok, který tady je taky. Jasně, no. Zamykání teda asi tam je na zpátečku nebo nějakým způsobem provedený. Jo, tady je teda ta původní, jak je to krásně udělaný, jak Škodovka dávala vlastně takhle. Jo, a tam ještě přijde i ten velký techničák. Takže to my si tam pak uložíme. Ano, tady máte teda ještě ten techničák. Tak teď jenom já bych chtěl zdůraznit, kdy jste kupoval ty opěrky. Ono to vypadá taková jakoby dekorace, jako nic moc, ale dneska už se to docela schání. Tady, musím dát pryč. No, samozřejmě ty tady zůstanou u toho. Já poprvé řečeno nevím, to je tak 15 let, jsem to kupoval. Co jste to kupoval? Nic, no. Jako to zvýší hodnotu toho vozu pohledově, ale jinak na kvalitu jízdy to takhle nejmenší byly. Před 10 lety bych vám řekl, že to nezvýšilo pohledovou cenu vozu, ale teď už bych řekl, že to tu cenu zvýšilo, protože je to pěkná dobová dekorace. No, tak to jsem rád, takže to tam samozřejmě bude v tomhle tom autě, je to pro vás. Bezva? Ano. Tak. Máte tady i rádio, Hi-Tai. Hi-Tai v neskutečně žlutý průhledný barvě. Ano.
Je to indonéská výroba, prosím. No. Kdyby někdo pátral, co to je Hi-Tai, tak je to Indonésie. Tak to vypadá. Myslím, ty sedačky jsou docela v dobrým stavu. Interiér je zakovalej, je to prostě nádhera. Tak a včera vlastně, já jsem si to ani neprojel. Dohodli jsme se, že to koupím a já jsem vlastně ani nechtěl se projet z důvodu toho, že teď se projedem poprvé a chci vám zprostředkovat ty zážitky tak, jak prostě jsou. Můžeme se projet, pane Novák? No, samozřejmě, auto je pro vás připravený. Tak pane Novák, my uděláme kratoučkou jízdu. No, jasně. Auto se vám nezaplatil ještě, takže už mě neuvidíte. No, já vašeho pana syna tu mám do zástavy. Jo, ne, ten pojede se mnou právě. Ale auto tu máte druhý. Tak tam nemáte druhý auto. Tak ten stříbrný blesk je teda klobouk dolů, udržovaný skvěle. Tak jdem na to. Takže první nastartování tohohle vozu, týhle Felicie, 70 tisíc na to. Opravdu včera jsem se sem měl jenom podívat z toho důvodu, v jakým to je stavu. A neměl jsem plánu to kupovat, ale změnil jsem názor. Palubák, to je snad poprvé, co ukazuje nějaký jakoby relevantní hodnoty. Tady je třeba se trefit, projezd. Tak. Takže auto akceleruje naprosto bez zaškubání. Já se tady zkusím odřadit všechny rychlosti, protože pak se člověk diví, že to nevyzkouší a že tam nedá pětku. Ale v tomhle případě ta kulisa je jedna z nejlepších, který u těch aut, co máme. Sundám si to roušku, když jsem s Michaelem v autě. Auto tlumí veškeré nerovnosti. Já si tady vyzkouším čepy. První dojmy, jo, není co řešit, je to vlastně naše druhá předfaceliftová Felicie. První je ta Laurina, tam máme taky závazek, to znamená, že s naší oblíbenou paní z Francie, ta je pozvaná prostě k nám na Kokořín, to platí. No a tohle je další kus, který zůstane ve sbírce a pan Novák s vnučkama, i když Hyundai i30, ale bude k nám moc přijest. Takže to je opravdu neskutečný úlovek. Ale hlavně jsem zvědavý na tu fakturu, protože říkal kolik? 316? 320. 320. Ale mohlo by to odpovídat. Jo. Mistrka v kombíku stála, no. 300, ale z 1.3. Když si vezmu, co tady všechno je, 1.6, servo, palubák, prostě, centrál, tak... Je to GLXO. GLXO, tak prostě, jako výbava na ty poměry, úžasná. Tak, vážení přátelé, prozatím vypínáme. Já jdu sdělit panu Novákovi první dojmy. A jen co to papírově vyřešíme, tak se pustíme do další části videa. Tak, projeli jsme zkušební jízdu, vyřídili jsme s panem Novákem papíry a on nám ještě nabídnul, že si tady můžeme vzít z té garáže, co se nám bude líbit. Takže dopadlo to asi nějak takhle. Začneme tím, co je praktický, není to historický, ale máme tady kolo, hurá. Tady máme jedno odpružený. Takže to se hodí v každém případě na chalupu. Teda z kola, z jakého já mám radost, tak to je tenhle ten junior. Hezké junior. Kožený sedlo. Takže z toho mám já radost. Kolečka, kožená, brašná, blatníčky. Nic nebudeme renovovat, tohle z toho vyčistíme, necháme to v papinovce, tak to je úplně úžasný. Další úlovek. Narex,
vrtačka na Rex ve stojánku. Nářadí Havířov, Marin Čechoslovakia. Takže ač na dílně mám profi nářadí, nový vrtačky, tak z tohohle stoja mám obrovskou radost na Rexka. Voleje taky se hodí. Tamhle jsem si vzal já hadrovku, co tady byla. Ta se hodí mě. Dostali jsme příčníky, větráček dobovej. A máme tady příčníky jak na lyže, tak na kolo. A zároveň, když se podíváte, tak jsme ještě dostali od pana Nováka lyže Sulov. Takže rozhodně, jak pojedu na další sraz, tak tam dám příčníky a budou tam lyže Sulov. Co je hodně dobrý úlovek. Tak to jsou tyhle ty brašny. To jsou originál brašny do Škody Octavie 1. A takže tak jako vlastně honíme ty brašny, ty boční kapsy do felicí, tak takhle vypadá do jedničkový Octavie boční brašna i s původním letákem z původního balení. Jo, bohužel našli jsme jenom jednu, ale no ona mohla být jenom jedna. No. A vlastně my jedničkou oktávku máme, takže to je... A dokonce i s těmahle potahama v SLX výbavě. Jo, takže prostě teď budeme mít v jedničkový oktávě tyhle si brašničky. Takže kdo by to byl neřek. Pokličky samozřejmě, filtr jsme ulovili. Mlhovky. Karela. Tady vlastně máme nějaký vzduchový filtr. Tady máme tyhle ty karela, mlhovky. Ježiš, já jsem debil, jsem to na trh. Tak zase, dobavý letáček. A luxusní mlhový světla. Ještě skrytem. Ani to nebudu sundávat, protože nevím, jak se to sundává. A je to takový křehký. No hlejte, drží to tam lidičky. Nechci to rozlámat, protože ty kryty na to jsou pěkný. Takže... Neskutečný úlovek. Gumy jsme dostali zimní na diskách letní. Takže jo, ještě teda, co mě se hodně líbí. Tohle to zase bude video, který nikoho nebude zajímat, protože je jakoby pro mě pro uchy lavodný. Ale lampička strojní, jo. Takže to je úplně záležitost pro mě, je to ještě přes trafo. Takže úplně skvělá lampička. Tak z toho mám taky radost. Šroťák neuvěřitelný. A to všechno s tou krásnou káru. Takže vážení přátelé, tohle je vlastně první díl tady toho vozu, určitě bude druhý, protože Majko už se těší, jak na to vlítne, jak to vyleští, já teda taky. Na to se hodně těšíme. A tady vidíte ještě tu neskutečnou sbírku, kterou jsme k tomu dostali. Takže ještě jednou děkujeme panu Novákovi, že nám dopřál tuhle možnost vůbec tohle získat a vůbec tenhle ten krásný kousek. Takže mějte se u dalšího videa a ještě pane Novák, sám zanesete. Ještě k těm příčným, ne? Bez toho by to nešlo. Takže... Ještě jsme našli tady. Já už si přijdu normálně, pane Novák, jako zloděj tady, jo? Už byste byl zloděj. Ty jako máte příčníky, tak to musí fungovat. Takhle, no, aby vám... jsem rád, že to bude fungovat, že to nebude ležet dál v garáži. Určitě by tady diváky zajímalo, kolik jsme za to dali. Já v tomhle případě to nebudu zveřejňovat, ale abyste si nemysleli, že jsme sem přijeli a někoho ukradli, tak my jsme panu Novákovi řekli reálnou cenu na trhu. On nám to auto dal jakoby stejně levněji, ale řekli jsme mu, jaká je cena na trhu a že by za to mohl dostat a je na koukačku ještě navíc. Ale víceméně my jsme udělali jakoby závazek zase, že to auto bude u nás a on se na to bude moct přijet podívat. Doufám, že i vnučky bude zajímat auto. Určitě i vnučky, se no. Přijedou podívat, v čem jste jezdil. No a v čem jejich maminka tak jezdila, dcera tady s náma tak jezdila.
Takže je to auto s historií, je to za výbornou cenu. Sdělili jsme i reálnou cenu, takže se nemusíme cítit jak zloději, ale já když vidím tu hromadu, tak se tam tak se cítím teda. A to vůbec ne. No. Vůbec je spousty práce ještě. Tak. To kolo a tamhle slo, takhle. Tak to taky se rád podíváte, asi když to dáme dohromady. Na čem jsem jezdil, ano, se sezou poku. No. Tak jo. Takže tak. Moc rád. Pane Novák. Pane Novák, já děkuju a ať teda to auto slouží. To je ten smysl. Na čem jsme se dohodli, že mu dáte nový život. Tak. A to je to, proč to děláme. Přesný. Takže mějte se všichni fajn u dalšího videa. Čau lidi. Naschledanou.